Vytoč mého agenta. To není moje výhruška, to je název nového seriálu televize Prima o světě herců a filmového zákulisí. A jednou z jeho hlavních hvězd je herečka Marta Isová, členka rozsáhlé filmarské dynastie, takže by se tady měla cítit v tomto seriálu jako ryba ve vodě. Aha. Dobrý den a děkuji, že jste přišla k nám do studia. Dobrý den, děkuji za pozvání. Víte, co mě trklo teďka do oka? Netuším. Vy máte za čtyři dny narozeniny a vy máte skoro stejně jako já. Já jsem jenom o měsíc mladší nebo starší. Jak budete tak slavit? Tak mladší nebo starší? Já jsem dubnovej, to znamená, <laughs> Dubnový, že, tak jsem mladší, že, mladší. že jsem mladší. A to už nejste bran, vlastně. Nebo já jsem, ještě, bík, já jsem začátek bík, bíka. Že... Já, já, já. No, já jsem zjistila, že vlastně poslední dobou už ty narozeniny nějak moc neslavím. Ne snad, že bych neměla radost z přibývajících let, ale ne, nějak to prostě tak jako... Já, nějak už ty, ty velký mejdany jsem opustila, ale říkala jsem si, že by zase měl přijít ten čas, kdy, kdy začnou. Ale chystám se je oslavit skutečně jenom v malém kruhu rodiny a nic, nic velkého nechystám. Vy jste zmínila to znamení zvěrokruhu. věrokruhu. Vy na to hodně dáte? Ne, já na to hodně nedám, nebo respektive já tomu hodně nerozumím. Já jsem takový jako úplně běžný konzument toho, ale Mám pocit v průběhu svého života, co, co tak se znám a poznávám berany kolem sebe, že to jistý vliv má na určité věci a zjistila jsem, aniž bych potom nějak. Dohloubky pátrala, tak jsem vlastně zjistila, že takové moje zásadní kamarádky, zásadní ženy v mém životě se taky narodily ve znamení Berana, protože asi nějakým způsobem tam jako proudí e, ta energie. Jasně, já, já, toho, já skutečně nejsem jako nějaký úplně jako e, v tomhle tom e, vědec v tomto oboru, jo? nebo ne, nezabývám se tím dohloubky, ale jako. Takový průvodní znak beranů si myslím, že je nějaký jako přímý, přímá komunikace a mm -hmm. otevřený eh, jednání v tom smyslu, že člověk nějak se nesnaží dělat něco jiného, než co skutečně cítí nebo kým se cítí být. A to je mi hrozně příjemné a vlastně jsem zjistila, že ty ženské beranky kolem mě jsou taky takový, tak asi je to taková jako schoda naše beraní. <laughs> Jak jsem zmínil na začátku, vy jste členkou rozsáhlý herecký dynastie, Já vyjmenuji, řeknu jenom maminka Lenka Termerová, tatínek, filmový režisér Morris Isa, sestřenice Klára a i ti další příbuzní tam často mývají umělecká povolání, tam fotograf a podobně. Dělá někdo ve vaší rodině nějaké běžné povolání vůbec? No jako v takový tý úplně vlastně, když vezmete rodinu jako nej, nejužší, tak tam skutečně ne. Vlastně můj bratr Filip je střihač filmový a televizní a jeho žena Kaša, která je z Polska, tak vystudovala tady na Damu divadelní režii a dramaturgii. Ale Kaša se tomu vlastně oboru, který vystudovala, nevěnuje, takže ta vykonává běžné <hým> povolání. Jak až hluboko do minulosti vaší rodiny vidíte, respektive odkud se bere ten prapůvod těch uměleckých genů? Dědí se to už po pokolení, nebo je to od vašich rodičů, dejme tomu dál až? Co se, co se nás týče, tak to skutečně začalo mými rodiči, i když můj děda, Vašek, termer, tatínek mým maminky, byl výtvarník. A vlastně tam asi to nějak začalo, ale já si nemyslím, že ty že to rodinný prostředí nutně vás musí dovíst k tomu, že děláte stejnou věc. A třeba právě můj brácha miluje stroje a miluje elektroniku a od jak živa to tak bylo. A vlastně hledal nějaký obor, ve kterém by spojil umění s tímhle svým technickým vybavením a, a, a myslím si, že nikdy nepřemýšlel jako o tom, že by, že by dělal třeba herectví nebo režii. Ale mm, já, se, já to nedokážu posoudit, jo, protože člověk sám se sebou je vlastně od jak živa a já jsem nikdy nějak ani nepřemýšlela o tom, že bych chtěla dělat cokoliv jinýho. A... Vy jste vždycky chtěla být od malička jm... herečkou? Já jsem neměla úplně tak jasně herečkou, ale věděla jsem, že rozhodně chci být umělkyně. <laughs> Takže třeba i by vás lákal. Tanec. Klidně. Já jsem, já jsem brala všechno, jako pro mě vlastně všechny. Já jsem prošla těma touhama všema, od eh, zpěvu po tanec, eh, po kreslení. Jako já, já jsem prostě věděla, že se chci pohybovat v uměleckém prostředí a neměla jsem to úplně jasně artikulovaný k tomu herectví. Ale myslím si, že tak, když mi bylo čtyři, tak už se to tak jako vykrystalizovalo, že, že to herectví se tam objevilo jako taková moje asi nejsrdcovější volba. Jsem teďka někde zaslechl vaši maminku, která někde říkala, že ona moc nechtěla, abyste se věnovala tady tomu oboru. No, nechtěla respektive já si myslím, že to je pro rodiče vždycky těžký. Teď to sama zažívám, moje dcery se ještě nerozhodujou o tom, kam jejich život, kudy se bude ubírat nějak konkrétně, ale vidím už na sobě, jak se o ně bojím a jak moc si přeju, aby se rozhodli dobře, aby našli něco, co budou mít skutečně rády a bude je dělat šťastnýma. Takže rozumím zpětně, tý mámině obavě. Myslím si, že to souviselo s tím, že samozřejmě ten obor zná a zná tím pádem i všechny jeho stinný stránky a rodič si vždycky přeje, aby jeho dítě bylo vystavené co nejmenší možný míře nějakého trápení ale je fakt, že ve chvíli, kdy jsem potom už začala pracovat, když mě vyhodili ze školy a, a vlastně jsem začala hrát v divadle a točit, a viděli na mě, že to je práce, kterou skutečně miluju, naplňuje mě a mám snad pro ní i nějaký předpoklady, tak, tak už se tam nikdy tohle neobjevilo, nějaká jako výčitka nebo. Takový tón, že měla si dělat něco jiného, vidíš, vidíš, my jsme ti to říkali, vůbec. Naopak mě velice podporujou. A jste si vzájemně doma kritiky? Jsme. Rozhodně. Jsme si všichni vzájemně kritiky doma. Jste říkala, že se před natáčením, že se na sebe nerada koukáte. Koukáte se ráda třeba na vaši maminku, když v něčem hraje? Nebo na takový ty starý seriály, já třeba Může to znít bizarně, ale já třeba miluju Ženu za pultem, kde ona taky hrála. To je prostě výborný seriál. Já mám k ženě za pultem teda taky velice silný vztah, protože jsem jí vlastně vydala jako malá a byla to moje oblíbená máma na role. Myslím si, že žena za pultem nespravedlivě dostala označení a nálepku ideologický seriál, hmm. ale hmm. nebylo tomu tak. To byly jiný seriály, které byly ideologický. Horší. Ale ta žena za pultem, co si vzpomínám, že nám vyprávěla máma, naopak měla sloužit jako běžná lidská role pro Jiřinu Švorcovou, která naopak vlastně potřebovala získat nějakou takovou roli, která nebude mít s politikou až tolik společného a já ho mám taky ráda, ten seriál, ale já, já, se nerada na sebe dívám takhle, když se tady vidím ve studiu na obrazovce, ale já se na sebe teda dívám, jako já se na tu práci svoji, kterou dělám, tak se vždycky na ní koukám, protože je to takový nejrychlejší způsob nějaký zpětný vazby, kterou si sám člověk může poskytnout k tomu, co dělá. Takže já se tomu nevyhýbám a dívám se i sama na sebe, velmi kritickým okem. Mám Jste to takový ten typ, trošku... který si řekne, tohle se měla udělat trošku jinak? No to si říkám, to, to si určitě říkám. A jako, co se proměnilo v průběhu let, musím říct, je, že už si dokážu i říct, jo, takhle jsem to myslela, Takhle to se, to se mi povedlo, si myslím. Jako. Nebo ono to to se mi povedlo, protože to je stejně strašně subjektivní. Tam neexistuje nějaký objektivní názor na to, co je v herectví dobře nebo špatně. Ale když vím, s čím jsem něco dělala, jak je, co jsem si vlastně přála sdělit, jakou emoci, tak už vlastně dokážu i vidět věci, u kterých si řeknu ano, v pořádku že první role byla, já tady mám napsané jméno té pohádky, o princezně, která nesměla na slunce. Tu režíroval váš táta. Ne, ne. Tu nerežíroval. můj táta, tu režíroval Vladimír Drhá. Já, jasně, a on to pak je až tak druhýho. Ale Vladimír Ale byl s maminkou vlastně... jste tam hrála. Ano. Tak. Maminka vám hrála královnu? Maminka mi hrála matku královnu a maminka za to celý vlastně mohla, protože Vladimír Drha byl spolužák mýho táty z FAMu a máme nejlepší kamarád. A Vladimír mě znal od narození a myslím si, že on byl rozhodně ten člověk, který má podíl na tom, že dneska dělám to, co dělám do té role princezny mě obsadil bez toho, aniž by se mnou udělal jakoukoliv kamerovou zkoušku a říkal, hele, já tě znám od to je prostě hotový, to je jasný. A já jsem taky byla dost bledá já jsem v té době už kouřila a neměla jsem úplně zdravou barvu a on potřeboval dívku, která bude vypadat, že skutečně na slunci nějakou dobu nebyla. Takže se rozhodl mi tu roli svěřit a máma hrála vlastně roli mojí matky královny a vypráví vždycky, že byla tak strašně vystresovaná z toho, že dělala, že k sobě nepatříme. Že vlastně jako, ale to si já moc dobře pamatuju, ona se skutečně nechovala jako, že jsme matka s dcerou, a mě tam tehdy hrála chůvu Naďa Konvalinková a ta vlastně s tou jsem tam toho měla i nejvíc a tam mi dávala takový nějaký rady zkušenější kolegyně. Takže máma vám to neulehčila, tu, ne, ten herecký ne, debět? to rozhodně ne, ale já jsem jí za to vděčná. Já si myslím, že rodiče nemají ulehčovat svým dětem cestu. Hmm. Já si myslím, že je mají milovat, ale ne jim umetat. Ale tatínek vás obsadil do pohádky Františka, Aneb o zelených svících a černé matce boží. To už se To už je to už, ano, to už je správně, to už bylo omlouvám se. Ne, to vůbec se nic nestalo. To už bylo později a to už jsem byla zase o něco zkušenější. Mezitím jsem ještě natočila další věci a tohle byla vlastně naše jediná spolupráce s tátou. Jaký to je, když vás režíruje tatínek? Je to zvolil podobný přístup jako vaše máma, že vám to v něčem neulehčí? <laughs> že, že by dělal, že k sobě nepatří. Ne, to ne, to ne ale mm, já si myslím, že tam ani není tak důležitý to, že to je váš rodinný příslušník jako to, jak to mezi váma funguje, nebo jak ten člověk vůbec sám se v té roli cejtí a že vlastně ty vazby ani tak podstatný nejsou. Stavět. Ale táta byl na mě laskavý. Táta vůbec můj je nesmírně laskavý a hodný člověk a Um, stejně tak laskavě se ke mně choval i během toho natáčení. Já jsem tam taky hrála s Ninou Divíškovou a tu jsem měla hrozně ráda a byla to strašná sranda a vlastně ještě tam hrála taková úplně tehdy maličká holčička, která už je dneska dospělá, úžasná žena, Anička Srncová a, a vlastně to, to byla dcera Jiřího Srnce a my jsme tam strávili takový strašně hezký čas na tom natáčení všichni spolu, takže na to moc ráda vzpomínám. Já tady nepojedu všechny filmy, protože přestože jste moje vrstevnice, tak je to opravdu, tady jsem si to vytisk, bohatý, bohatý výčet. Třeba na nějaký ten film ještě během toho povídání narazíme a vrátíme se k němu, protože jsou tam důležitý a významný filmy. Ale skočím k té a teď nevím, jestli je to poslední role. Chtěl bych hovořit o seriálu, kterým jsme tohle povídání začali, to je Vytočného agenta. Řekněme, že to je jedna z těch posledních. Jo, no, je to poslední role, na který jsem pracovala. Ano. Pojďme ten seriál představit. Já jsem řekl, že to je seriál, který pojednává o světě herců a filmového prostředí. Je to tak? Je to tak. Je to, tak. Je to vlastně seriál, který vzniknul ve Francii. A posléze se, tuším, hlavně díky covidu, stal mezinárodním hitem a postupně začaly vznikat všude možně po světě jeho lokální verze. A tohle to je naše česká verze. Je to seriál vlastně z prostředí agentury, která zastupuje herce a výkonné umělce. A ten princip. Funguje tak, že vlastně v každém díle se objeví nějaká herecká hvězda, která vystupuje pod svým jménem, a ten příběh toho jednoho dílu je věnován jí. To mi přišlo jako nebezpečná varianta, takže já jsem spokojená se svojí rolí agentky Andrej, která v agentuře pracuje a která právě herce zastupuje. Ono je to ve světě běžný model, že jsou herecké agentury, které zastupují ty, ty velké hvězdy, vyjednávají pro ně podmínky, pročítají pravděpodobně i ty první verze, verze scénářů. Ale v Česku si myslím, že to tak rozšířené není. Pletu se? Já myslím, že už jo. Že v dnešní době už jo. Je, máte pravdu, že když jsem třeba já začínala u filmu, a člověk řekl, že ho zastupuje agent, tak ty producenti a produkční měli tendenci zvedat oči v sloup a nebyli z toho úplně šťastní. Já si teda myslím, že to je skvělá věc. Já si myslím, že to, že to je správný a že umělec se má zabývat uměleckou stránkou věci a když za vás vyřeší vlastně tyhle ty provozní záležitosti někdo jiný, kdo tomu rozumí. A, a umí s tím dobře nakládat, tak že to vlastně strašně ulehčí tu komunikaci. Ale za tu dobu, vlastně, co, co u filmu nějak funguju a co tuhle práci dělám, tak se to obrovsky změnilo. A myslím si, že dneska už je to úplně normální, že máte svého agenta a agenturu, která vás zastupuje. Vy máte svého agenta? Já zatím ještě nemám svého agenta, mám s tím zkušenost a teď se tak něco rýsuje, ale ještě to má příliš jako neostrý kontury. Máte pravdu, že ty agenti jsou dobří třeba v tom, že za umělce vyjednávají podmínky. Nedávno jsem tady vedl rozhovor o Ladislavu Štajdlovi, který vlastně všechny svoje lidi nebo všechny svoje svěřence učil tomu, že vždycky musí být někdo, kdo hned na začátku napevno řekne finanční podmínky, kdo to zaplatí. Protože přeci jenom, co si budeme povídat, je v dnešním světě je důležité. Umíte bychom, sama za sebe jakým... bojovat? Mm, no, to záleží na okolnostech. To záleží na okolnostech. Um, někdy jo, někdy ne ale myslím si, že jako vyjasnit si. Já si myslím, to jsem vám do toho skočila, to se omlouvám, ale skutečně si myslím, že tohle bylo vždycky na světě důležitý. A čím jasnějc, si člověk na začátku vymezí ten prostor, ve kterým se pohybuje a čím jasněji se ty podmínky domluví, tím svobodněji se v nich potom může pohybovat. Takže já si myslím, že to je dobrý, ale já mám teda bohužel to, že já vůbec neumím třeba číst smlouvy, jo? Já jakmile začnu číst smlouvu, tak se mi děje taková věc, že sice ty slova přečtu, ale vlastně po cestě do mý hlavy se s nima něco stane a já vůbec nejsem schopná chápat jejich význam a Nějakým způsobem si s tím poradit. Takže já už. To, to možná není dobu... dobré říkat nahlas. <laughs> Takže vám do ne, toho ne, skáču Ne, zase. ne, to já právě. Já si myslím, že to je dobré, protože já jsem to vyřešila tím, že už dlouhou dobu za mě ty smlouvy čte právník. Takže já vlastně nemám svého agenta, ale mám svého právníka, který vlastně funguje v tomto směru jako můj nějaký náhradní mozek a hlava a je schopen se v tom zorientovat, přeloží mi, co se po mně vlastně chce a jaký podmínky jsou mi nabízeny a já se potom už rozhodnu, jak s tím budu zacházet. Ale to si myslím, že je nesmírně cený, jako mít lidi, kteří vám v tomhle směru poradějí. Stane se třeba, že dostanete scénář, který se vám hrozně líbí, ale nedokážu vám nabídnout takové podmínky, které byste mohla akceptovat, Až to prostě nemůžete udělat? To se mi ještě nestalo. Když se mi nějaký scénář líbil, tak jsem akceptovala i hrozný podmínky. <laughs> Já vlastně jakoby pořád v tomhle směru věřím, že v umění, když člověk má nějakou potřebu nebo cítí půzení na nějaký věci pracovat a tvořit, tak pokud samozřejmě je v těch podmínkách, že si to může dovolit, za což já každý den děkuju, že to takhle mám, tak tak jsem vlastně spoustu věcí dělala. I, i přesto, že jsem věděla, že to není oceněné adekvátně, nebo že nevzniká ta věc v takových podmínkách, jako vlastně my se fakt dostáváme i tady do doby, která je v tomhle směru velice složitá. A ty věci filmy, seriály vznikají v podmínkách, které by si třeba dřív člověk vůbec nedokázal představit. Já jenom vlastně za tu dobu, co točím, tak se čas, který na natáčení je, snížil minimálně o polovinu toho, co jsem byla zvyklá, třeba dřív a je to i jako na těch věcech vidět, nebo já, já nejsem spokojená s tímhletím vývojem, musím říct. A přála bych si, aby na ty věci bylo víc času a člověk jim mohl věnovat víc péče. Když jsem četl rozhovory s nějakými zahraničními herci, tak že tam v těch smlouvách se řešily třeba i takové věci, pokud se jednalo třeba o souboj dvou mužů, nevím, Bruce se proti někomu, že ti herci třeba mají ve smlouvě i to, kolikrát je ten protivník ve scénáři může udeřit, aby si zachovali tu, tu svoji tu mačo pověst, nebo ne, jak to mu říct. Dáváte Aha. si do smlouvy i vy třeba takovéhle věci, anebo to mě přivádí k otázce nahota ve filmu. Ze jakých okolností třeba by pro vás byla akceptovatelná? Tak já jsem to párkrát zažila. Není to úplně moje nejoblíbenější disciplína. Nicméně, pokud mám pocit, že to slouží té věci a je tam nějak na místě ta nahota a nepřekáží, a ten režisér mě přesvědčí dobrým a smysluplným způsobem o tom, že to je v pořádku, tak potom mě jako divákovi ani jako aktérovi vlastně potom jsem se schopná od toho nějakým způsobem oprostit. Ale mm, dostávám se do věku, kdy už to nebude zas tak aktuální, takže si myslím, že vlastně v tomhle směru to není zas tak ožehavý téma pro mě. Jste stydlivá? Jsem. <laughs> Když se vrátím k seriálu uh, Vytoč mého agenta, vy to popisujete jako v zásadě komediální seriálu? Mm -hmm já to, já, mě vlastně nenapadlo to nějak popisovat, ale ano, myslím si, že ta ambice je komediální seriál nebo takovej vlastně jako dramedy. Prostě jako jsou tam, eh, Linkami postavy je i smutná, jako nejsou tam jenom zářivý vtipný momenty, je to vlastně jako příběh ženský, která žije v dnešním světě a potýká se se spoustou těžkostí, citových, emocionálních, pracovních, ale ano, myslím si, že základně by ten seriál měl i pobavit. Jste zmínila, že třeba ta profence, profese samotná těch agentů je něco, co se už začíná stávat běžným i v českém prostředí. Jak moc ten seriál vychází z reality? A jak, moc je třeba, jak, jak moc jsou tam některé ty situace dovedené ad absurdum? Mohlo by se to stát? Tím, že pracujeme s nějakou francouzskou předlohou, tak si myslím, že tam já třeba to v tom cítím, jo? že to je prostředí, který není úplně podobný tomu našemu. Přeci jenom Francie je mnohem větší země a má určitý svůj mm, způsob barvu a ta je jiná, než, než eh, co znám vlastně z prostředí filmu a televize tady od nás. Takže to je, jako urči a i to je určitá nadsázka, ale jako hodně se to, to, to ty situace, které se řeší v seriálu vytočmého agenta, nejsou úplně situace, se kterými by se skutečně člověk setkával v českém prostředí filmu a televize. Máte povědomí o tom, jestli se tam po scenaristické stránce nějak řešila? Nějaká větší lokalizace toho, toho tématu, jestli se to šilo něčemu typicky českému na míru, nebo se jenom vzal, vzala ta verze a tak nějak jako lehce se přizpůsobila, že se místo francouzské hvězdy obsadila hvězda hmm. česká. Vlastně dramaturgii toho seriálu vytočného agenta měla na starosti Alice Nellis, mm. což je schodou okolností moje kamarádka no. a vynikající režizérka a scénáristka. A e, myslím si, že Alice určitě spolu s oběma scénáristy pracovala na tom, aby se to přizpůsobilo nějakým způsobem tomu českému prostředí. Ale ty základní výchozí situace jsou prostě francouzský a to, to, to se drží. Takže si myslím, že spíš vlastně ten způsob, jak reagujeme, nebo jak, jak komunikujeme v rámci té agentury a v rámci vlastně těch našich klientů, tak, ta, tak se tam jako určitě dostali nějaké prvky, protože to jsme my, a i jsme tam vlastně nějakou svoji zkušenost a svý nápady do toho taky implantovali. Ale ta základní výchozí situace vlastně toho, co se děje a, a, a všech těch zápletek, tak ta, s tím cítím jako hodně vlastně takový francouzský bláznivosti. Hmm. Můžeme prozradit, nalákat, kdo všechno se v tom seriálu objeví, ať už ti herci, kteří hrají role a i ty hvězdy, které hrají sami sebe? <laughs> tak základ naší agentury, my čtyři agenti, e, to je Krištof Hádek, který hraje mýho kolegu, takového pomateného, roztomilého. Potom Zuzana Kronerová, to je naše Bartka naší agentury a to jsem byla moc ráda za to, protože já Zuzanu obdivuju a mám ráda už léta, znám jí z divadla opravdu dlouho, ale vlastně jsme spolu stáli poprvé před kamerou, tak to bylo hezký. Potom Tomáš Maštalír a naše asistenty hrají Moje asistentka, která ode mě dostává opravdu slušnou čočku, je Viktoria Jurištová, vynikající talentovaná mladá studentka VŠMU. A mm, Tomášovi hraje asistentku Sára Haváčová, Krištofovi Daniel Krejčík, a ten zároveň trošku pracuje i pro Zuzanu Krónerovou. Tak to je ten základ naší agentury. A potom vlastně svůj díl má Klára Isová, moje sestřenice. Ne. Um, Jirka Langmajer a Gabriela Marcinková. Uh, ježiš, já to je vždycky, když člověk má něco si vzpomenout <hý> a výjmenovat, tak mě se udělá viděl úplně. Viděl jsem Ivu Janžurovou. Iva Janžurová se Sabinou Remundovou, uh, Michal s Ondřejem Sokolem. Honza Cina ne. Honza Cina, ten, to, to, tak to, bude někde to bude nějaký Možná pokračování. Možná tam někde třeba proběhne. Schválně, jestli, jestli diváci najdou Honzu Cinu. No tak, <laughs> tak to jsou takový, na který jsem si teď schopná vzpomenout. V pořádku. Uh, mají hvězdy hvězdné moresy? Setkala jste se s tím někdy? Já si myslím, že nic jako univerzální kolonka lidí hvězdy neexistuje. Stejně jako v jakýmkoliv jiném povolání je to prostě člověk od člověka. A jsou lidi, kteří mají hvězdné moresy a jsou lidi, kteří je vůbec nemají. A mm, co jsem tak za život vypozorovala, většinou ta přímá úměrnost e, bývá taková, že čím víc toho ten člověk udělal, tím líp se chová. Ale taky to není úplně pravidlo. Ale já jsem se vlastně nesetkala za život úplně s tím, že bych byla vyděšená z toho, jak se kdo chová. Jsou samozřejmě lidi, kteří jsou mým, mýmu srdci bližší a, a, se kterými je pro mě snadnější se napojit, ale nějaký vyloženě skandální chování v mém okolí, to bohužel nemůžu poskytnout žádnou zábavnou historku. Není bez zajímavosti, že v tom jednom díle hraje Klára, vaše sestřenice? Potkali jste se na place? Máte společné scény? To by bylo tuším poprvé. Bylo by to poprvé, ale nestalo se to. <laughs> a je to, je to, legrační, no? protože já jsem právě si říkala, je, tak to je skvělý, tak konečně budeme s Klárou spolu točit. A pak jsem četla scénář prvního dílu a zjistila jsem, že nebudeme. My jsme se skutečně úplně dokonale míjeli. Jaké jsou mezi vámi vztahy, jestli se můžu zeptat? Protože se toho napsalo mnoho, že jste byli i Sokyněmi v lásce, řekněme. Já myslím, že sokyněmi v lásce jsme nebyli. Napsalo se toho mnohem víc, než se toho událo, jak už to tak bývá. Eh, ale naštěstí to na našem vztahu nezanechalo žádnej, žádnej, eh, jako žádnou temnou skvrnu. A my já Kláru vždycky ráda vidím, je to moje sestřenice, je to moje krev. A e, samozřejmě to se stalo prostě tak, že Klára žila s Davidem Ondříčkem, Pak se s Davidem Ondříčkem spolu rozešli, uplynula nějaká doba a potkali jsme se s Davidem Ondříčkem my a začali jsme spolu žít. Takže ten příběh se odehrál takhle, vlastně relativně nezajímavě, ale samozřejmě. E, <laughs> Umělecké zpracování je Umělecké vždycky zábavnější. Zpracování je vždy, jak říká moje kolegyně Lenka Krobotová, nekaž moji historku pravdou. Tak, tak takhle to bylo doopravdy, ale my se s Klárou máme rády a já doufám, že to taky i sklářeny strany, ale myslím si a cítím a věřím, že ano. Ještě jsem si uvědomil k té vaší postavě, to je taky docela hezký, vyhrájete lesbičku. Mm -hmm. A není to poprvé. Mm -hmm. Jak se vám natáčí milostné scény se ženou? My jsme tam s Lucí Štěpánkovou nějaký divoký milostný scény neměli, měli jsme tam jednu takovou vlastně jakoby něžnou chvilku po probuzení, ale já jsem se trošku styděla, ale to bych se podle mě styděla i s klukem. Vlastně ono to v nějakém směru může být i osvobozující, protože víte, že vlastně tam uh, ne, ne, jako ne, není tam nějaký riziko vzniku vztahu nebo, nebo něčeho nebezpečného. Vlastně se člověk pohybuje na nějaké jako bezpečnější rovině v rámci toho, uh, že moje sexuální... Ježišmarja, uh, jsem se do toho zamotala... Ale v rámci toho, že moje sexuální orientace i Lucy na sexuální orientace není vlastně na, na holky, takže jsme věděli, že se pohybujeme v poměrně uh, bezpečném prostředí a bylo to, bylo to vlastně všechno úplně v pořádku. A já jsem strašně ráda, že jsem Luci mohla takhle poznat blíž, <laughs> protože je opravdu skvělá, je, je, je jednak s ní sranda, je, je to opravdu vzácný člověk a moc hezky se mi s ní hrálo až se na ten seriál podívám, protože jak ho líčíte, tak to ve mě zbuzuje velkou zvědavost. Tak to jsem ráda. Ještě bych se krátce zastavil u dvou výrazných filmů, protože nemůžu s vámi hovořit a nezeptat se na Zátopka. Teďka s tím lehkým odstupem. Vy jste měla, myslím, tu čest i se setkat ještě s paní Zátopkovou. Jak, jak, jak důležité to byly momenty třeba ve vašem životě? Celý tady ten film, celý tady ten projekt. Myslím si, že zátopek pro mě byl velice důležitým momentem nebo obdobím a filmem. Mm, já jsem vlastně takhle soustředěnou a dlouhou a intenzivní přípravu na žádný jiný ze svých projektů nezažila. A jsem se skrze Davida dostala nejblíž celému tomu procesu vzniku filmu. Od úplného začátku, kdy o tom scénáři a o touze zpracovat ten příběh, především Emila, ale i Dany Zátopkových, kdy o tom mluvil poprvé, až vlastně jako po, po celou tu práci na tom filmu do premiéry, tak to já jsem nikdy nebyla takhle blízko e, tomu vzniku, takže to pro mě bylo nesmírně inspirativní a krásný a důležitý. Ale e, i to setkání s Danou pro mě jako mělo samozřejmě velikou váhu, protože ona byla skutečně mimořádná osobnost a kromě toho, že byla výjimečná sportovkyně, tak byla úžasná žena a byla s ní šílená sranda. Byla, ona byla opravdu tvrdák. Ona byla člověk hodně pevně zakořeněný v zemi. A myslím si, že i to, kolika se dožila, v jaký formě, to je prostě jasným důkazem toho, že to opravdu nebylo žádný vořezávátko dana. A to setkání bylo, bylo úžasné a pro mě nesmírně obohacující. Ona asi jinak se hraje role, která je vymyšlená fiktivní postava, se kterou si autor v zásadě může udělat, co chce. A něco jiného je hrát legendu, živoucí osobnost, kterou si každý třeba i trošku jinak představuje, tak jak moc je to zavazující vdechnout pro x dalších generací život někomu, koho už oni budou znát jenom z fotografií? No, tohle, o čem mluvíte, co hmm. popisujete, to je na tom právě asi nejsložitější. Jinak ta práce samotná, potom už na té roli, je vlastně velice podobná, jako když vy tu roli tvoříte. Protože stejně, aby to nebyla nějaká povšechná, všeobecná, nic neříkající um, ilustrace někoho, tak stejně vlastně musíte vy v sobě najít toho člověka, abyste, abyste tam jako dostal duši do, do té role, nebo aby, abyste se stál tím člověkem, který ho stvárňujete. Ale tohle, to vědomí toho, že ta Dana je nějaká legenda, o které jsem se učila ve škole, a určitý stud, který jsem měla před prvním setkáním s ní, to, to bylo, já jsem to vnímala jako svazující nebo jako určitou odpovědnost, která na mě leží. Ale po tomto setkání s Danou bylo naopak strašně osvobozující, protože mm, ona byla opravdu... Živoucí člověk, jo. A byla, ačkoliv měla svoje tajemství, a myslím si, že nebyla člověkem, který pouští věci jen tak, nebo se snadno otevírá, že měla takový svůj bohatý vnitřní, vnitřní svět, do kterého jen tak někoho nepustila. Tak zároveň byla velmi otevřený člověk a velmi upřímný člověk. A všechno, co cítila nebo si myslela, tak ventilovala. Takže s ní člověk velice rychle věděl, na čem je. Hmm. A i když třeba se všema věcma nesouhlasila, nebo ona, ona vlastně během našeho prvního setkání mi řekla, že vůbec nechce, aby ten film vzniknul, a že <laughs> že už má dost všeho, co se kolem nich s Tokkem dělo, a že nakonec vždycky vlastně novináři interpretovali ty věci jinak, a člověk něco řekne, a, a ty média se toho chytí, a pak se točí na něčem, co vlastně ani není pravda. Takže ona měla tuhle tu bolavou zkušenost a nechtěla už se vlastně k tomu vracet, tak potom, když viděla, do jaký míry nám jednak na tom záleží a jednak jdeme do hloubky a skutečně co nejpravdivějc a, a e, nejlépe se snažíme dotknout se toho příběhu tak, jak ho oni skutečně prožili, tak si myslím, že nám začala fandit Viděla, že Václav neuvěřitelně trénuje. Vlastně já jsem jí díky nějakým fotkám a videím informovala o tom, jak ta příprava probíhá. Ona viděla, jak vaše hubne šlachovatí, jakým způsobem běhá. Viděla, že já se snažím i přes svoji tělesnou konstituci házet oštěpem a poctivě trénovat. Takže si myslím, že ten její vztah k tomu se taky za tu dobu proměnil. A stejně tak vlastně tím, jak já jsem ji poznávala, tak si myslím, že jsem v ní viděla ne legendu, ale člověka, ženu. Eh, jak jsem říkala, ona byla opravdu přeskutě vtipná a měla, měla smysl pro takový velmi temný humor. A v tom jsme se celkem sešli a vlastně jsme se opravdu spolu párkrát hodně nasmáli a tím jsem se já nějak uvolnila. A i, jsem, i, i si myslím, že jsem se nějak jako dotkla asi toho, kdo ta Dana byla, a snažila jsem se co nejpoctivějíc a nejpřesnějíc eh, jí potom dostat na to plátno do toho příběhu. Jak moc velké slovo měla třeba v tom hereckém obsazení, kdy eh, konzultoval s ní David eh, Ondříček, váš partner, že eh, pana Zátopka bude hrát, Václav neužil, že jí budete hrát vy. No, naštěstí to slovo moc velký neměla, protože kdyby jo, tak by, tak by Čopka nikdy Vašek nehrál, protože jí vlastně nezajímalo nic jiného, než Vaškovi lítka. A když viděla jeho nohy, tak řekla, no to vůbec. Čopek měl úplně jiná lítka, to, to, to vůbec nemůže hrát on. Ale e, potom, naštěstí, David ve Václavu v talent a schopnosti uvěřil a myslím si, že se mu to opravdu velice vyplatilo, protože Václav je v té roli, dle mého názoru, fantastický a e, měla jsem tu možnost vlastně celou tu práci vnímat společně s ním a být vedle něj a jeho příprava a ponor byly, to jsem jako nikdy s jiným kolegou nezažila, vlastně jako ta jízda, kterou jsme zažili my s Vaškem na, na filmu Zátopek, to bylo opravdu tak něco krásného a hlubokého a, a že potom pro mě bylo těžké vlastně vrace, <laughs> vracet se zpátky k nějakému běžnému natáčení, protože, protože to fakt byla jako to, to byla tvorba taková, jakou bych si přála vlastně hmm. zažívat pořád, ale to taky člověk nemůže, nemůže, musí někdy. Je, jsou to prostě vzácné chvilky a jsem za to vděčná, že jsem vůbec v životě měla možnost něčeho takového se dotknout. Ale daná vlastně, co se, co se toho týče, tak na začátku nebyla úplně spokojená. Možná, že nebyla spokojená ani se mnou, ale to se naštěstí ke mně nedoneslo. Ona vlastně první věc, kterou mi řekla, když jsme se spolu setkali, když nás David představil během natáčení dokumentárního filmu o Emilovi, tak to bylo. To byla věta, kterou mi řekla, hlavně u toho hodu nesmíš vypadat jako zlomená lílie. To bylo první, co mi řekla a to jsem se snažila si zapamatovat. Máte české lva za buko. Jak důležité jsou pro vás ceny a ocenění? Jste ten typ, který si je doma vystaví na poličku, nebo je někde doma máte, ale v zásadě ani nevíte, kde? Mám je doma na poličce, vážím si jich. Je to složitý s těma cenama v umění, protože umění je prostě vždycky subjektivní záležitost a to, co někoho nadchne, může jinýmu připadat úplně nebratelný a naopak. Ale ta cena znamená, že to nadšení se nějakým způsobem protlo, zřejmě u více lidí. Proto e, tu cenu máte a je to velmi povzbudivý na cestě, která je strašně abstraktní a nikdy nemáte úplně jasný důkaz o tom, že ji děláte dobře. Vždycky tápete, vždycky máte pochybnosti. Patří to k tomu a v umění to ani jinak nejde. A i, i ty pochybnosti jsou nějakou součástí té cesty, protože vás ženou dopředu, a nutí vás, abyste pořád byl otevřený. Nicméně ty ceny jsou moc příjemná věc, protože na chvíli si řeknete, tak to třeba není úplně špatný to, co dělám. Ale takový zvláštní jev. Většinou po co člověk dostane nějaké ocenění a shodují se na tom e, opravdu, myslím si, že téměř všichni laureáti je, že potom docela dlouhou dobu člověk nemá žádnou práci. Takže e, někdy je lepší i to ocenění nedostat možná. <laughs> Ně, něco jiného jsou odborné ceny a ocenění a něco jiného je popularita. E, obrovsky populární je třeba soutěž Svoje tvář má známý hlas. Jak tohle jste si užívala? To bylo pro mě takový naplnění mýho dětského snu. Vy jste koketovala s tím. Jednak jsem spěvačko. s tím koketovala a jednak jsem se skutečně s celým svým dětstvím prospívala. Já, mě vždycky rodiče nadávali a bouchali mi na, na koupelnu, protože to asi každý někdy vyzkoušel zpívat si ve sprše a ví, že tam ten hlas zní mnohem líp. Takže já jsem ve sprše zpíváním trávila opravdu dlouhý, dlouhý minuty a někdy možná i hodiny, když zrovna nikdo nebyl doma. A taky jsem dělala to, že jsem si pouštěla desky a my jsme měli takovou malou eh, lampičku takovou eh, stojící a tu jsem používala jako mikrofon a do té jsem zpívala společně se všema svýma oblíbenýma muzikantama. A Tvoje tvář má známý hlas pro mě bylo vlastně splněním toho, protože já jsem si přesně takhle představovala, že zpívám prostě před plným sálem. E, a to se mi vlastně splnilo, ale žádný další ambice zatím nebyly než tyhle. Já mám hrozně rád písničku Marie Rotrový, Klíč štěstí. A mě fascinovalo nebo příjemně překvapilo, že svůj part si v té soutěži zopakoval i Jiří Bartoška, který do té písničky recituje. Jiří Bartoška se takovýhle věcí moc neúčastní. Bylo složitý ho získat? Já mám to velký štěstí, že počítám Jirku Bartošku mezi svoje kamarády a toho jsem vlastně i v tuhle chvíli zneužila a mm, ve chvíli, kdy vlastně bylo jasný, že budu zpívat tuhle píseň, tak jsem se ho zeptala, jestli by byl tak hodný a přišel. A on k mému velkému překvapení řekl, že ano. Tak to jsem byla moc ráda. <tějí> Takže jste ho nemusela ani přemlouvat? Bylo ne? to rychlý, bylo to rychlý. No a co třeba taková Star -Bands? No, to tam jako v... já tancuju opravdu moc, moc ráda, ale choreografie a jako jasně daný kroky a, a ty společenský tance, který mají opravdu velice přísné pravidla, to teda musím říct, že není úplně svět, který by mě lákal. Já se hrozně na to ráda dívám, hmm. obdivuju všechny, jak to zvládají, ale úplně, úplně o tom nesním. <laughs> Máte dvě děti, Františku a Emilku. Emilku. Jak je náročný skloubit rodičovství, mateřství a film, televizi, divadlo? Náročný to je. Náročný to rozhodně je. A já pořád hledám nějakou harmonii mezi tím, abych, abych naplnila co nejlépe a nejpoctivěji tyhle ty svoje role. Myslím si, že pokud člověk má rád svoji práci a chce ji dělat poctivě, tak tohle dilema řeší, ať dělá cokoliv. Jako myslím si, že všechny ženský, který prostě chtějí pracovat a, a, tu práci dělat pořádně, takže nějakým způsobem se během toho života s dětma prostě vždycky dostanou do situace, kdy se tím trápí nebo, nebo to minimálně nějak řeší. Um, pořád vlastně hledám nějakou rovnováhu mezi tím. Někdy se mi to daří líp, někdy se mi to daří hůř. Mm, jako myslím si, že v tom je potřeba asi poslechnout. To zní tak jako banálně nebo jako kliše, ale uh, skutečně já věřím, že to tak je, že musíte slyšet nějaký hlas svého srdce. A já se vlastně vždycky snažím. Zatím jít. A v těch obdobích, kdy cítím, že mě holky potřebujou, a že, že by bylo dobré, abych tam byla nějakým způsobem víc přítomná, tak se snažím jim skutečně tu pozornost a péči věnovat v maximální možné míře. A zase potom, ale si myslím, že je taky důležitý vlastně zachovat si nějaký svůj svět a v rámci té tvorby je, když člověk má tu touhu a má tu práci rád a, a ví, jak ho dělá šťastným, tak zase věřím, že je důležitý ukázat tohle svým dětem, že je, že, že v životě má každý vlastně najít to, co ho naplňuje a že to, že se tomu věnujete, jdete zatím a, a tu práci děláte nejlíp, jak můžete, vám skutečně přináší do života nějakou radost a, a, a takový pocit jako plnosti. Tak uh, si myslím, že to je složitý, ale důležitý v životě. Hm. Měla jste nebo máte v tomhle příklad uh, právě třeba od vaší uh, maminky, která taky byla herecky vytížená a zároveň uh, se musela starat? o děti, Nebo měla jste někdy pocit, že teď bych potřebovala, aby máma byla doma a ona byla někde před kamerou nebo v divadle? Já si to nepamatuju. Jako máma, máma, říká, že si moc dobře vzpomíná na chvíle, kdy odcházela večer na představení a já jsem plakala a chtěla jsem, aby byla doma. Já si to nepamatuju a jako trauma to rozhodně nevnímám. Měla jsem krásné dětství díky oběma svým rodičům. Taky teda musím říct, že mm, jako vlastně táta, ačkoliv je Skončin, kde o emancipaci ještě do dneška nikdo moc neslyšel, tak táta vlastně už v době, kdy jsem já vyrůstala, vlastně v 80. a 90. letech, si myslím, že byl vlastně feminista. Táta, mm -hmm. táta je člověk, který velice podporuje ženskou emancipaci a mý rodiče vlastně velmi rovnoměrně dělili e, mezi sebe domácnost a práci. Hmm. Takže já jsem byla zvyklá, že táta vaří, vynáší <laughs> koš, uklízí, stejně tak jako máma. A oba vlastně chodí do práce a, a, a myslím si, že jako velice poctivě dělili mezi, mezi sebou vlastně tu péči o nás, o děti a, a práci. A tím pádem mi v tomhle byli takovým hezkým a zdravým vzorem. A určitě, určitě jako jim za to vděčím, že jsem vlastně vyrostla v takovém prostředí, kde, kde to nebylo tak nastavené, že máma musí zvládnout všechno. Já třeba zpětně takhle, když vlastně si Uvědomuji, v jakých podmínkách v těch 80. letech a ještě dřív naše babičky, v jakých vlastně vychovávali děti a co všechno z toho, co máme, my neměli k dispozici, hmm. tak musím říct, že se skutečně jako hluboce skláním před nima, že to zvládli a když si člověk vezme vědkyně a doktorky, který vychovali děti a obstarali domácnost bez nějaký velké pomoci zvenčí, je to, je to jako obdivuhodný, a myslím si zároveň, že ty stížené podmínky vždycky generují prostě silné jedince. A je to i jako vidět, že, že ženský tím, že se musí potýkat s určitým nepohodlím a nějakou vlastně komplikovanou cestou k tomu, aby mohli dosáhnout. Uh, v té práci jako nějakých výsledků a zároveň, aby, aby byly dobrýma matkama, takže vlastně ta, ta cesta je zároveň jako posilující, no. Hmm. Napadá mě, vy máte nějaký úzký kontakt s tou syrskou větví tátové rodiny nebo vaší, vaší rodiny? Úzký ne, ale kontakt máme a já tu, jako tuhle tu svoji syrskou krev v sobě velmi silně vnímám a cítím. Je to nějaká živočišnost? Nebo co, co, to co byste kůže. připsala tomu tý tátovi genealogii? Je to, jako je, já věřím tomu, že, že nějaká historie Vlastně, jako toho společenství celého a té kultury se propíše do genů a do krve. Že to, že to není jenom tak, že člověk někde vyroste a to prostředí ho formuje. Myslím si, že jako všechno to, co prostě zažil můj táta a jeho předkové, eh, v sobě já nesu taky nějakým způsobem. A setkávám se s tím u sebe velice často v takových vlastně jako malých. Mm, Zdánlivě úplně jako nevýrazných životních situacích, běžných. A nejvíc jsem to pochopila vlastně ve chvíli, kdy jsem jela tam, ani ne tak tady. Jako já vím, že tak já jsem byla divoký dítě poměrně. A, a jsem komunikativní, já si ráda povídám s lidma, i takhle, když jdu nakoupit, nebo jako vlastně vyhledávám prostě společenství. Mám, obklopuju se ráda rodinou, eh, asi víc, než je zvykem běžným tady v našich končinách. Tak to všechno jsou takové věci, které v sobě cítím, no. Hmm. Česká filmová databáze není moc eh, aktualizovaná tady v současné době je vaším přítelem herec Jakub Prachař. Hmm. <laughs> Wikipedia jako vašeho partnera samozřejmě správně udává Davida Ondříčka. Stále je to partner? svatba ještě nebyla? Je to muž, je to můj muž. svatba byla. Ale o tom se moc neví. No my, od, my to víme. <laughs> to je důležité. Prozradíte <laughs> mi něco, kdy a kde? No, my jsme se vzali před nějakýma asi dvěma lety, dva a něco roku to je. Tak, tak takhle. Gratulujeme, Děkuji. pokud Děkuji. jsem to přehlídl, ale googloval jsem a všude Děkuji. se uvádí právě, jo. právě jako partner. No tak to, si... to, partnerství je nejdůležitější. Samozřejmě. Co vás čeká v nejbližší době pracovně? To je zajímavý. Já jsem si právě v tomto životním období řekla, že nastal ten čas. Já jsem v loňských letech hodně pracovala, a teď právě nastal ten čas, kdy cítím, že mě potřebují moje dcery a že i já potřebuju takový určitý spočinutí, protože mm, nějaký pocit, já vůbec nechci říkat vyhoření, jo, protože si myslím, že tomu jsem se nějak asi nepřiblížila, ale právě jako prevenci před tím, abych se nedostala do těchto končin. Tak jsem si naordinovala teď minimálně takovou roční pauzu, kdy bych se ráda věnovala rodině a sobě a nějaký svý osobní eh, růstový a kreativní činnosti. Takže vlastně se teď nacházím uprostřed období, kdy nemám žádnou konkrétní práci, kromě toho, že hraju v divadle. To jsem se chtěla zeptat, jestli se to týká i filmu, i divadla? Nebo ne, jenom... je, to, je to, já v divadle jsem se domluvila, že nechci zkoušet žádný nový inscenace, ale hraju ty, který už jsem naskoušela. To znamená, že v Davidském divadle mám tři představení a pak ještě v Tady kousek za rohem, v Divadle La Fabrika, hrajeme s Ančou Polívkovou představení Krasavice Interkontinentální, který hrajeme už 12 let a pořád nás to baví. A, a pořád chodíme to, okolo lidi, toho plagátu, to každý den skoro. Tak no, takže vlastně to jsou představení, které hrajou, to trvá, ale dala jsem si takový prostor pro sebe. Um, takže jsem vlastně ne, nemám teď žádný ani natáčení, ani zkoušení v divadle, a snažím se nějak uh, věnovat ten čas sobě a čtení a, a vlastně jako nějakému ponoru směrem uh, do, do hloubky k tomu, abych vlastně zjistila, kam a jak se chci dál ubírat tím životem. Co to je, do čeho se ráda noříte? Je to právě, jak jste řekla, čtení, je to cestování, jsou to nějaké venkovní aktivity, sportujete. Co, pro vás, co vám přináší ten vnitřní klid? Od všeho, co jste vyjmenoval, trochu ideálně, tak vyváženě. <laughs> Ale já, jo, jako pro mě teda četba je opravdu činnost, který se věnuju velice ráda a nemám na ní tolik času v poslední době. A já bych jako vlastně i ráda nějakým způsobem vymyslela, spojila bych to čtení s tím, co bych případně do budoucna dělala. Chci vlastně jako, hledám nějaký témata, který bych třeba i ráda zpracovala. A mm, Poslouchám muziku, chodím na procházky. Příroda, příroda je pro mě jako velký zdroj nějaký mý obrody a inspirace a odpočinku a nabírání jako no, nový životní energie. A e, taky jsem strašně dlouho nebyla pořádně v divadle se podívat jinde než v davidským, a e, snažím se chodit do kina teď jako vlastně trošku nějak se věnovat, trošku nabírat. Hodně jsem vydávala v poslední době, tak teď jsem si dala čas takový na nabrání a taky vlastně na to, abych opravdu co nejvíc byla s holkama, s Davidem, se svýma rodičema, abych věnovala čas rodině. Tak já už vám ten čas nebudu dál ubírat. Já vám moc děkuji za tu hodinku, kterou jste tady Páně. se mnou strávila. Moc příjemné povídání a ty energie. Načerpáte samozřejmě co nejvíc. Děkuji, já vám taky přeju všechno dobrý A děkuji za pozvání. A já jenom připomenu našim divákům, že to nejlepší z dnešního rozhovoru najdete na webu blest.cz nebo v tištěném vydání Deníku Blest.